Vážení snoubenci, milé nevěsty, těšíme se na vás již na 10. ročníku svatebního veletrhu Svatba na nečisto, který se bude konat v hotelu Kaskáde v Mostě 8. ledna od 10 do 17 hodin. Budeme se na vás těšit spolu s dalšími profesionály, kteří vám pomohou zpříjemnit váš svatební den a zbavit vás veškerých starostí s jeho přípravou. Program svatebního veletrhu pro vás začne v 10 hodin dopoledne. V 11 hodin uvidíte první přehlídku svatebních šatů, v 1 hodinu bude svatební seminář o přípravě svatby tak, aby se vám z toho nestala bojovka a mohli jste si to užít naplno. A ve 3 hodiny bude druhá přehlídka svatebních šatů. Moc se na vás těšíme, svatební salon Delta a hotel Kaskáde Most.